Ahoj, já jsem Maki, to dneska se u Simíku, dneska tady máme šmoulinku. A jak jsem slíbila, mám to. Měla jsem za úkol, aby šmoulinka byla na 9. úrovni, což se mi akorát dnes povedlo. Takže super a vlastně jdu nechat vyrůst svého mladšího syna, protože jak jsem hrála za kamerou, tak mi vyrostl ten starší syn do dospělého a rovnou jsem mu dala práci vlastně toho herce, co jsme chtěli už jakoby od začátku. Jo, zase mám monokla, nechte to bejt. A necháme vyrůst vlastně svého syna do teenagera a vidím Vaška za kamerou, jak tam má v držce zmrzlinu. Vypadá jak ocas. Takže jdem ho nechat vyrůst. Trošku mě zajímá, jestli si budou podobný nebo ne. A to se vlastně dozvíme. A jo, umřel mi poslední pes. To bám se asi taky dáma. Ale možná bychom si mohli někoho pořídit. Ale ještě nevím koho. Prej si máme pořídit Bendu, což nechceme. Dáme mu... Já nevím, co jsme chtěli. Jo, aby byl kreativní, že? Tak mu dáme odspracovat herectví, výjimečný malíř, hudební genius, autor bestselleru. Mohli jsme mít z něho spisovatele. Ne, počkat, borce nechcem. My budeme chtít... vůbec nevím koho, ale něco tady vymyslíme. A možná klubař? Ne, do žádného klubu dávat ho nebudem. Žárlivec, zlý, ego, nesnáší děti, paranoidní, aktivní, romantik, veselý. Dáme veselý, jo. Vůbec nevím. A máme ho trošku silnější, jo. No nevadí, jdem se na ní podívat hezky tady pod zrcadlem. Teda pokud budu moc, protože mi tam zrovna tenhle ten... Protože herectví mi tam dělám. Ale vlastně mají teda stejný. Jo. Dobře, tak ne. Škrtnem. Pojď sem a jdem převlet si make-up, protože tě chci vidět a snad mi všichni budou jinak chrápat. Snad jo. Běž spát, no vidíš, jde i sám. Už od pohledu, no trochu si jsou podobný, no ale uvidíme asi teďka více. Hlas teda mají už každý jiný. Ale tohle se mi nelíbí. Měnit to nebudu, ale bude cvičit. Měnit to nebudu. Sice bych asi měla, ale ne, necháme mu to. Ne, to vypadá hrozně. Dáme mu bílou, zelenkavou, červenou. Ne. No, má strašně divný tělo, ale tohle si vyfotím. A dáme mu asi jiný kahoty, protože ta červená k červený moc nesedí, takže mu dáme černý, on je celý takový divný. Dobře. Asi má rád červenou. No nic, jdem se podívat tady na ten jeho obličej. Má hezký rty, to se musí nechat, nemá teda velký oči, to nevadí. Ale dáme mu jiný vlasy, protože tyhle ty se mi moc nelíbí k němu. Ale vůbec nevím, co bychom mu dali. Když je jakoby mladiství. Bude mít dlouhý. Ne, dělám si stranu. Dáme mu něco... Jako brácha, že bude mít stejný vlasy. Ne, to se mi nelíbí. Oh, tohle je dobrý. Tohle mu necháme. Necháme mu tohle. Ale musíme s ním začít cvičit, protože ty hubený ručičky, nevím teda, po kom to má. Vypadají fakt hrozně. No, já bych chtěla teďka samozřejmě doufám, že mi zase šmoulinku povýší, nebo aspoň už budeme moct dělat i něco jiného. Mám to nahlas, skoro jsem nic neslyšela. Ne, on tam má jít spát. A tahle tam má jít spát sem. Ha, jo, ještě menší změna. Trošku jsem si s tím tady hrála, když už nemám basecamp, tak vlastně jsem jim tady udělala další koupelnu. Jo, těch koupelen mám prostě málo. A udělala jsem jiný ten dolešek, že už tady konečně mají i stůl na jídlo. Jo, vím, že mám tyhle ty dvě židle posunutý, jo, a ještě jsem je nepřesunula. Ani zatím neplánuju. Dobře, všichni nám spějí, necháme to hezky urychlit a uvidíme, co bude ráno.
Máme tady velmi brzké ráno, teda trošku se mi spíš probudili a už se o ně musím bohužel starat. Ne, já jsem ráda samozřejmě. Toho nejmladšího syna jsem samozřejmě teďka dala posilovat, aby jsme ho trošku změnili. Ty brýle jsou sexovský a i ty náušnice teda. Bude hezky posilovat. Hodně bude posilovat. Tady bychom to mohli, jde do práce až v 9, teda jde na tu zkoušku, na ten konkurs. A doufám, že se mu to povede, jenže teďka nevím, jestli mám jít se Šmoulinkou do práce nebo s ním do práce. To je taky jako dilema. No, uvidíme. Uvidíme, protože ještě jsem se nerozhodla. Zatím děláme hezky snídaní, takže se napapáš a pak si půjdeš aktualizovat své sociální sítě. A s ní jsme na 5. úrovni, už jsme dosáhli 10 tisíc, myslím, že 10 tisícům fanoušků, což je super. A mám tady zase bordel. Posunce, super. A asi počkáme, až bude fakt jako ráno. Jo, máme s ní skoro 17 tisíc odběratelů, fanoušků, je to jedno, ale už jsme hodně pokročili, což je super, máme krásnou... Nebo prostě, hezky nám to jde nahoru, jednoduše. Tato se nám už propudil, jo, on tam cvičí herectví, ještě ne, tak mu to vypneme a jdeme se nasnídat. Zde už máme teprve 6 hodin, což je strašně málo, ale nevadí, tak jdeme třeba s touhletou plavat, nebo, nevím, jdeme třeba šlechtit. Vůbec to nešlechtíme a vím, že jsem tam měla v práci daný úkol něco se špenátem, ale špenát nemám, bohužel. Smůla nevadí. Nemyslím, že nic nemám a u nich dvou taky stopro ne, jasný. No, a co se týče toho, jestli jsme si někoho pořídili, že nám všichni narozeninám, a děkuju, že jsme si mohli někoho pořídit. A já zase nevím, kde se to dělá, myslím, že na počítači. Domácnost? Adoptovat? Psa nebo kočku? Adoptujeme si psa. Ale chtěla bych asi ne už štěně, ale že bychom objednali, adoptovali starší. A zase na tyhle ty jsou roztomilý. Já mají tady i Korgiho. Fiona. Bohunka. A zase teďka, co je víc vošklivější? Ne, tohle vošklivější si vezmu. Myslím to, že je to vošklivý, takže je to strašně roztomilý, jo, kdyby náhodou. Jít domů. No, není to sladký. Jít na konkurs, truchlit. Už jsi šel na konkurs. Ty bys měl jít do práce a tohle vlastně nic. Přátelsky se představit. No, není kouzelná, takovej prcek malinký. Vlastně nevím, co z toho vyroste. Sakra. Necháme překvapit, ale myslím si, že to bude něco malýho. A nebo taky ne. Nebo taky ne. Pochválit, hladit, mluvit. Uvidíme, jak se to bude chovat, vypadá to zatím, že dobře. Já se s tebou ale nechci bavit. Tak si to adoptujem. A musíme tomu vymyslet nějaký pedíšek. A ona půjde taky do práce, typu. Tahle ta nešla do práce? Jít do práce, no už ty. No, jsi, no to je kočička. To je tak roztomilý. Já jsem si to adaptovala. Já si to chci adoptovat. Adoptovat. Tak ne. Teďka nevím, jestli tam vydrží až do těch 3 hodin. Já budu doufat, že jo. No, se necháme překvapit. O, ne, už je doma. Dobrý. Kde máš toho psa? Tady. Adoptovat. Už jsme to adoptovali. Úspěšný konkurs, super! Vy jste pro nás pořádný překvapení, tedy někteří hráči už... O, super. Zodpověď pečo, myslím, jasný. Mazlíšek Fiona. Asi necháme tu Fionu, to je hustý jméno. To jsme ještě neměli. Fiona. O, ze syna není kouzelná. No jo. Sakra, já nesnáším takhle, když máte to štěně, tak na to nemůžete klikat. Hrozný.
Vlastně ani nemůžu stavět. Sakra! Jdem asi nějak se s ním skamarádit a vlastně bych chtěla asi udělat nějaký ten plíšek pro něj, no. Bylo by to fajn. Dát vykonat potřebu ven. Jo? Ne, ještě nemůžu. Ha! Ono to běží ven! Má to zajímavou strašně barvu, jako. No jo, to je kočička malá, ten vocásek malinký. No jo, dáme počkat, jdem to pochválit, ale nevím, kde to je. Pochválit. Běž se o toho psa starat, chlapče. A je škoda, že nemůžete jakoby ty psy už jakoby odmala takhle učit. Už to můžu? Stále probíhá adopce. Vždyť já ho už mám doma. To je tak. Dlouho trvá prostě. O, máme strašný teplo. No nic, já půjdu asi s tím asi se učit. A asi budem na pracovnosti herectví, tak jdem pracovat herectví. Doufám, že ty nějaký už nám přijde. Já bych mu chtěla už... To mě tak štve, že nemůžete prostě nic stavět. Ale teď ona je už u nás. Čekat na mazlička. Procvičuj si svoje. A už máš stovku. Super. A pracuj na své dovednosti charisma. Ježišmarja, ty jsou nějaký náročný. Procvičovat řečení ne. Sakra, děláme to charisma. Interakci, dovednost, charisma. Ježišmarja, to musím s někým mluvit ještě. A, jsme povýšený, super. Aha, my potřebujeme 100 000. No, to bude trošku trvat, než se tam dohrabem. Ale ne, budem samozřejmě dělat zase všechno. A už nám toho tady trošku víc připlo. Co tady máme nového? Co máme nového? Dělat reklamu. Zveřejnit status, což dáme. Jak jinak a chlapec jde se seznámit se psem. Nabídnout přátelství tam bylo, ale už to nevidím. A hledat to nebudu. Ale to je. Ježíš, on má fakt tak divný ksicht. Ježíš, to je nemehlo, ono začalo hořit. On jde jednou vařit a hned to hoří, boha. Uhasit. A pes v pohodě, tak to je dobrý. Už jsem myslela, že uteče, že to většinou tak dělají, že jo. Tak dobrý, nemehlo, už víme, že prostě vařit už nepůjde nikdy. Bože. No, tak zatím se o ně postaráme, protože teďka nevím, kdo šel jíst. Asi oba dva bych řekla. Ta naše červená začala úplně křičet. O, někdo vzal už pejska. Jo, zase, už je to v pohodě. Jsou nějaký zpomalený trochu. Ale ještě se neznáme vlastně s touhletou a nebo jakoby tyhle ty dva se ještě nezná jednoduše. Jsem se trošku do toho zamotala, jo? Nehřešte mě. Tak hezky. Dobrý, toho neznám, už jsem myslela. Oh, viděla jste to? Je jako pena pera. Jo, ho přejeli. A dáme jí dát vykonat potřebu venku a půjdeme na záchodek s ní a půjdeme spát, co je teprve 7, ale i tak se ještě najíme vlastně, takže nám trošku zbyde čas a tato ano konečně přišla a zítra s ní půjdeme do práce, konečně. A už mi to... já jsem otevřela garela, to jsem nechtěla. Konečně můžeme stavět. Všimli jste si to? Konečně přijde ta, co si to zavolala, už můžeme stavět. No nic, já jdu udělat teda ten pelíšek, ale zatím bych asi dala ten malinký, protože taková kouzelná šmrdule by mohla mít takhle malinký zatím. A dám jim to takhle. Kouzelný a dám jí tam i nějaký, čo, takhle, míček. Ne, myš, míček. A to bude asi zatím vše, bych řekl. Asi jo. Nesva, Ježíš Mary.
Tenhle ten si zatím zavolá pejska hezky a bude čekat na ní. Teda doufám, že mu přišla. Což dobře, ona. Co hned odcházíš? Hrozný. Ani nemůže počkat. Hrozný. No jo. A jak jsem mu hned dobila zábava. To je náhodou dobrý. Takový ten magnet prostě uklidnit se hlazením. Bře napjatej. Jsem teda myslela nejdřív, že bude jako uklidňovat toho psa, ale on se uklidňuje sám. No to je hrozný. A zase mi tady všechno smrdí, už ne. Už je to tady čistý. No, ale já bych teda chtěla ještě ten druhý den kvůli té šmoule. A uvidíme, co vlastně je. Běž spát. Běž spát, tohle ten bude taky chrápat. Vím, že sice s nima nedělám úkoly, jo, ale tak. Úkoly jsou v této hře zbytečný, jo. Ve hře jsou zbytečný, takže dělat ani nebudeme. A doufám, že ten pes tam jako si půjde. Nebo počkat, dokud tady mám tuhletu, tak dám požádat, ať si lehne. A uvidíme, protože jsem to v životě neskoušela, tak uvidíme, jestli si lehne. Budeš si lehnout? Ne? Ne? Dobře, tak ne. Tak třeba příště. No nic, jdem spát a počkáme na další den. Už máme krásně zase od Stuslavy, ne to nechci, sakra, to jsem chtěla tohle. Máme krásné ráno, chtěla jsem říct ráj, nevím proč, divný. Trollovat na fórech, hustý, abychom mohli tam dát. A jdem vařit. Teďka si nejsem jistá, jestli tam chci dát vařit s těma dětma. Ale asi nic jiného mi zbývat nebude a musíme to prostě zkusit. Mám tady úplně špinavý poše. Jdeš vařit? Nebo si tam zasekneš? Super, jde vařit. Jinak všichni nějak něco dělají. Asi nic, no já musím počkat prostě, než půjdou do práce. Tyhle ty začaly ve čtvrtek o 12, takže jdeš sám do práce, nejdu s tebou, jdu se šmoulou do práce. A to bude asi zatím vše, takže chvilku asi počkáme zase, než půjdem do práce. Sedám šel hezky do školy. Pejska musíme dát vykonat potřebu venku. Dobrý, nic zatím neudělal. Ven půjdeš, ať se to hezky naučí už odmala. Ha, už to umí, krása. Teda nemám ráda vždycky, když jdu jenom tak a přes ty dveře, proč nemůžu jít jako dál od těch dveří, nebo spom od toho baráku. No. A on furt chodí dozadu a nevím, prostě furt chodí dozadu a nevím, prostě furt se chce jakoby, furt se snaží tady s těma psama a furt je smutný a nedělá to moc dobře. Tak jo, jdem se šmoulinku konečně do práce, jdem s ní a doufám, že tam bude mít něco, co bude fajn, nebo jakoby, myslím za tu práci. A vzala jsem s sebou i ten, i tu červí díru, kdyby jsme to mohli náhodou vylepšit, což si myslím, že ne, ale kdyby náhodou. Nička na návštěva, takže máme mezi sebou mimozemštěné a krásně máme už černý oblek. Sexy. A jdem se podívat, co chceme dělat. Sepsat výzkum na počítači. Proč mám všechny počítače jako zabraný? Psát. Čekat kariéra. Sepsat výzkum. Jdeme psát a pak vlastně budeme jenom se bavit s lidma, což se mi moc nechce, ale co se dá dělat, že jo. Budeme muset hlát od turistovi o kariáře, což jsou tyhle ty lidi. Zatím jakoby přátelsky představíme a dáme lhát. Šmoulik musí, jasný. A to je myslím, že u neplechy. Lhát o kariáře a musím poznat našeho predátora a ten mi šel sem. Jenom poznat ho musíme dobře, tak ho poznáme. Trošku vím, že jsem to už jednou říkala, že najednou z ničeho nic, že mě neznali, což mi vadilo. Ale tak už se zase s některýma trošku znám. Už lhala? Dobrý, fuj, já jsem jí to krát škrtla. Poslat spolupracovníka. Analyzovat floru, dobře. Flora, že jo, jo. Predátor dá serum. Nebude mu nic dávat.
Jo, zase, ale zase ta leta byla předtím vědkyně, pak najednou byla recepční a teďka je zase pomocná vynálezkyně. Divný. Dát syníka zaskažené, nebudu jim nic dávat, já si těch séra chci nechat. Takže pokusím se vyhnout těle těm dvou, ale asi to nebude možné. Experimentovat pomocí, jasně, tady jdeme experimentovat. Jo, naštěstí je fajn, že i tady je ta laboratoř a že nemusíme chodit nikam daleko. A dám se tím experimentovat. A namíchat sérum, dobře, a co budeme namíchávat? Zvětšovací, velmi ostré, syntetické jídlo. A dáme to syntetické jídlo, to je myslím, že zrovna to nejjednodušší. Takže na to naštěstí věci máme. A možná dáme to sérum tomu predátorovi, teda až ho najdu tady. Takže to bude neplicha, dát zkažené sérum, zvětšovací sérum, sakra. No, uvidíme. Bude to sranda. Oni šli spolu na záchod, jako fakt. Brr. Jo, sice jsou to manželé, ale i tak je to divný. Já fakt experimentuju, to už nechci dělat. Budeme ho hezky sledovat, aby jsme mu dali teda to sérum. Heureka. Máme další vědecký průlom, což je super pro nás. Sakra, já se s ním furt musím povídat, jako fakt, povídat si. Dobře, tak si budeme teda povídat. Povídat, jenom povídat. A kde máme povídání? Povídat si labužnická jídla, třeba. Spustit společenskou mysl. Dobře, dáme spokojené město budeme, jako vždy. A jí se chce na záchod. Dobře, tak pojď na záchod. A vymýšlet nápady u příliš Jonesva. Já potřebuji na záchod. Doufám, že to stihne. A vypadá to, že jo. Tak, cajk, tak jdeme vymýšlet nápady. A to bude možná i poslední úkol, co dneska udělám, jakože v té práci a asi možná úplně. A jsme hezky, máme hezky nakročeno další úroveň a zároveň i u toho syna s touhletou. Což je fajn, si myslím. Provádět analýzu, tak budeme provádět analýzu a to bude vlastně celý pro dnešní díl. Teda, až se, ježiš, ona je nějaká rychlá, no už nic dělat nebudeme. Já si myslím, že tady to ukončím a uvidíme se další, jasně, 2500, což je celkem dobrá cena. No, já si myslím, že se uvidíme do dalšího dílu, takže se mějte krásně a prostě čus.